France, qui est quand même un des pays où on parle des droits de l'homme, où voilà, c'est pas normal qu'il y ait autant de maltraitance sur ces gens-là et qu'il n'y ait pas de lieu d'accueil, de lieu de vie pour les personnes différentes de nous. Protože se stýkám samozřejmě s dalšími lidmi, kteří mají ve svých rodinách lidi postižené autismem, tak jsem si říkala, že to přece není možné, aby ve Francii, což je země, kde se neustále hovoří o lidských právech, aby bylo tolik případů špatného zacházení s těmito lidmi. To opravdu není normální, že ve Francii nejsou místa vhodná pro život těchto postižených lidí nebo lidí, kteří jsou odlišní. Mais finalement, pour répondre à votre question, ma préoccupation constante sur ce tournage, c'était de rester à la bonne distance par rapport à Sabine. Parce qu'à la fois, c'est ma sœur, et donc je me disais, effectivement, c'est ma sœur, mais c'est pas parce que c'est ma sœur qu'il faut aller trop près d'elle. Il faut, et j'étais en éternel questionnement de me dire, voilà, qu'est-ce qu'il faut montrer, qu'est-ce qu'il ne faut pas montrer. Je voulais la montrer à la fois belle, en même temps dure, vulgaire par moments, parce que, ou, en tout cas, ce qu'est Sabine. Mais je crois que ce soit Sabine ou même le film que j'ai réalisé là récemment, je crois que la mise en scène, si on peut appeler ça comme ça, en tout cas, filmer quelqu'un, filmer une histoire ou un documentaire, c'est l'élément essentiel, c'est effectivement de rester à la bonne distance. Ale abych odpověděla na vaši otázku už přesněji, tak největší starost jsem měla při tom natáčení, abych dokázala udržet si dobrou vzdálenost od Sabine, protože je to moje sestra, ale právě protože to je moje sestra, tak jsem se nechtěla k ní pouštět příliš blízko, a tak jsem si stále kladla otázky, co mám ukázat, co už ukazovat nemám, a zároveň jsem jí chtěla ukázat v jejich nejrůznějších polohách. Chtěla jsem ukázat, že je krásná, chtěla jsem ukázat, že je tvrdá, někdy až vulgární, i tam jsou takové scény. A proto si myslím, že právě když se natáčí dokument, tak by režisér především měl mít na paměti to, aby si udržel tu dostatečnou nebo tu správnou vzdálenost. Borovička ČTK, dobrý den. Na svém kontě máte 50, skoro 50 rolí za 30 let herecké práce, což je opravdu hodně. Mě by zajímalo, jaký byl impuls k tomu, že jste vlastně teďka přikročila na druhou stranu kamery a debutujete i v oblasti hraného filmu. Děkuju. Je crois que ce qui m'a donné envie de repasser derrière la caméra, c'est parce que le film que j'ai fait sur Sabine, c'était pas dans l'idée d'être metteur en scène, pas du tout. C'était vraiment un acte politique. Après ce film-là, je me suis dit que il y avait un sens du travail qui était beaucoup plus fort et beaucoup plus moins passif que le métier d'acteur. Et en fait, je m'aperçois que le métier d'acteur ou le métier de réalisateur, c'est finalement le même métier. Parce que, en fait, c'est le regard. Quand on joue un personnage, l'outil de travail d'un acteur, en tout cas pour moi, c'est l'observation. Et la fonction d'un metteur en scène, c'est aussi, sa fonction, c'est aussi l'observation. Donc l'un dans l'autre, finalement, c'est quasi la même chose.
Já jsem dostala chuť točit, ale vlastně, abych ještě se vrátila k tomu filmu o Sabine, tak to k tomu mě nevedla chuť režírovat nebo chuť točit. To byl skutečně politický akt, politický skutek a až vlastně během té práce jsem si uvědomila, že tam zažívám mnohem silnější a méně pasivnější dobrý pocit z té vykonané práce. Na druhou stranu si myslím, že jak herectví, tak režie je v podstatě tatáž profese, protože když jsem nebo jde o ten pohled, když jsem herečka, tak pozoruju věci, nebo jde především o to pozorování na druhou stranu, ale když jsem v pozici režisérky, tak také pozoruji. Takže se dá říct, že ty dvě profese mají hodně společného. Podskalská, Deník, dobrý den. Já bych se vrátila s dovolením ještě k včerejšímu udílení ceny. Vy jste dostala Kristiána a docela hezky jste okomentovala tu cenu, že to je, jestli to je kvůli stáří nebo kvůli tomu, že jste opravdu tak dobrá. Tak bych vás poprosila, jestli byste si naopak vzpomněla na jiný druh ocenění nebo uznání, kterého se vám dostalo třeba od kolegů nebo od režiséra nebo třeba od obyčejných diváků, které vás opravdu potěšilo. Děkuju. J'ai l'impression, enfin c'est quelque chose que je sens en tout cas, je sens un respect à mon égard, un respect effectivement de mon travail, un respect pour ma personne. Après c'est difficile de parler des autres, mais en tout cas je pense que les gens me respectent parce que j'ai commencé, j'étais très gâtée avec les metteurs en scène avec qui j'ai travaillé. J'ai commencé dans les bonnes années. Et donc j'ai été confrontée à des metteurs en scène extrêmement talentueux. Voilà. Et c'est peut-être pour ça aujourd'hui que je suis derrière la caméra. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, dans le cinéma français, il n'y a pas tant de bons metteurs en scène qu'il n'y en avait à l'époque. Donc mon désir de comédienne s'essouffle un peu à cause de ça aussi. Já mám pocit, cítím to tak, že lidé si mě především váží a projevují úctu mně, mé osobě, mé práci. A mám pocit, že se mě váží proto, že jsem byla vlastně, že jsem měla v životě štěstí, protože jsem začala v době, kdy ve Francii působili velice dobří režiséři, kteří mě v té době, až by se dalo říct, rozmazlovali. Byli to režiséři velice talentovaní, se kterými jsem začínala. A možná i proto dnes já jsem se rozhodla se vydat za tu kameru na to pole režie, protože mám pocit, že dnes ve Francii je tak dobří režiséři nepůsobí. Já bych se ještě zeptal. Včera jste také uvedla, že nejste v Praze nebo v Čechách poprvé, že jste tady už před pár lety byla. Můžete něco k té své návštěvě tehdy říct? J'ai tourné un film ici en 89, avant le changement politique. Ça me fait drôle de revenir là parce que ça a beaucoup changé, évidemment. Alors, ce que j'ai fait à l'époque, je m'en souviens. Enfin, on tournait beaucoup. Je me souviens, je me sentais très mal ici. Et je devrais pas vous dire ça, mais j'aimais pas du tout la ville.
Já jsem tady byla v roce 89, natáčeli jsme tady film, bylo to ještě v době před politickými změnami a je to teď pro mě zvláštní, protože samozřejmě tady to hodně změnilo a jaké mám tady vzpomínky na to natáčení tenkrát, my jsme zkrátka hodně točili a já jsem se tu necítila vůbec dobře a sebe, neměla bych vám to říkat, ale necítila jsem se tu dobře a město se mi vůbec nelíbilo. Je dis ça parce que c'était, enfin nous, évidemment, et heureusement, on n'a pas été confrontés à cette dureté politique. Donc on se sent forcément très mal à l'aise quand on est, quand on est dans un pays privé de liberté. Et de, donc voilà, ça me déprimait de voir autant de verrous fermés et... Et ça m'a beaucoup atteint dans mon travail, dans mon jeu, dans tout ça. Je me sentais mal, je me sentais mal physiquement. Du coup, je me sentais moche. My jsme samozřejmě nezažili tu tvrdou politickou situaci, takže já jsem neměla tu zkušenost, ale každopádně jsem neměla dobrý pocit ze země, kde je nesvoboda. Byla jsem z toho sklíčená a vadilo mě vidět vlastně, jak tady jsou utažené ty kohoutky, nebo jak je vlastně ta země uzavřena. A hodně mě to zasáhlo, zasáhlo mě to i v té práci, protože jsem se cítila špatně psychicky, cítila jsem se tudíž i špatně fyzicky a připadala jsem se tím pádem ošklivá. Et en même temps, ce qui est important, je pense que c'est vraiment important qu'un pays soit libre et en même temps, je pense qu'il faut pas basculer de l'autre côté dans le sens où où on perd son identité, où on perd il y a quand même beaucoup d'endroits comme ça où effectivement dès que ça s'ouvre, dès qu'un pays s'ouvre, il finit par ressembler à n'importe quel autre. Et je suis partagée entre ce que j'ai vu à l'époque et ce que c'est aujourd'hui. C'est-à-dire qu'il faut, il faut toujours garder... voilà, mais c'est un peu aussi, comme nous, l'ouverture, enfin l'Europe. Il faut à la fois être solidaire des autres et échanger à tout point de vue. Et en même temps, je crois qu'il faut savoir conserver son identité et sa propre culture. Je pense que c'est important. Na druhou stranu musím říct, je samozřejmě důležité, aby země byla svobodná, aby bylo svobodné prostředí. Na druhou stranu nelze se překlopit úplně na tu druhou stranu a ztratit vlastní identitu, vlastní totožnost a začít se podobat všem ostatním zemím. Takže já jsem taková rozpolcená mezi tím, co jsem tady viděla tenkrát a co vidím teď, protože země se otevřela a samozřejmě stala se zemí evropskou, takže podobnou těm ostatním evropským zemím, ale je samozřejmě důležité i zachovat si, uchovat si svou totožnost a svou kulturu. I have one question. I will ask Czech. Vy jste se dostala k filmu skoro až náhodou vlastně. Byl to takový zvláštní asi moment ve vašem životě, váš debut, první film. Jestli jste po tom filmu, když jste se stala najednou slavnou, šla jenom z filmu do filmu, nebo jste taky absolvovala i nějaké profesionální školení nebo vzdělání herecký? Could you also maybe describe the moment when Maurice Pialat discovered you? How was it? How is the story? J'ai rencontré Maurice Pialat grâce à ma sœur Lydie,
qui est là. Já jsem se s Morisem Bialatem seznámila díky mé sestře Lydii, která tamhle sedí. Lydie avait envoyé une elle avait trouvé une annonce dans un journal et de Piala, donc il cherchait une jeune fille de 15 ans. Elle a envoyé ses coordonnées. La production a appelé à la maison et Lydie n'était pas là. Lydie uviděla v novinách inzerát od Morise Pialata, že hledá pro svůj film 15-letou dívku, a tak odepsala na ten inzerát a produkce potom zavolala k nám domů a Lydie nebyla doma. Donc moi je réponds au téléphone et donc on me demande à ce que Lydie vienne quand elle revient. J'ai une autre sœur qui m'appelle et qui est moi très contente, je pense que Lydie est choisie pour le film. Je dis à cette autre sœur voilà, il y a une production qui a appelé et cette autre sœur me demande le numéro pour se présenter au casting. Takže já jsem byla ale doma, já jsem to zvedla, všechno jsem si to poznamenala a měla jsem velkou radost, že lidi vybrali do filmu. V tu chvíli ale volala další moje sestra a i tak já jsem jí to řekla, že to je skvělé, že lidi vybrali, a ona mě poprosila, ať jí dám to číslo na tu produkci a zavolala tam kvůli castingu. Et donc on s'est retrouvés toutes les deux au casting de Piala. Et puis on a fait quelques essais et Piala nous a dit vous revenez dans quelques jours avec Lydie. A tak jsme se tam vypravili tedy spolu na ten casting Pialatovi, udělali se několik kamerových zkoušek a on nám řekl přijďte za pár dní a vezměte sebou i Lydie. Donc on est revenu plus tard les trois sœurs plus mon père qui voulait savoir où on mettait les pieds. A tak my jsme tam za těch pár dní přišli, všechny tři sestry, plus ještě náš otec, protože ten chtěl vědět, co tam vlastně budeme dělat. Et donc on a fait des scènes des essais, quoi, ce qu'on appelle les essais. On a fait des essais toutes les trois, on est revenu plusieurs fois, on a fait des essais avec d'autres filles. Et ensuite, Piala a dit à Lydie et l'autre sœur Corinne voilà, de parvenir. Et moi, j'ai continué à faire des essais avec d'autres filles. Takže jsme absolvovali ty různé kamerové zkoušky. Byli jsme tam několikrát a byly tam s námi ještě další dívky, které se o tu roli ucházely. Po nějaké době Maurice Piala poděkoval Lidi a Corinne, řekl jim, že už chodit nemusí, ale já jsem s těmi dalšími dívkami pokračovala v tom konkurzu. Et sinon, non, j'ai jamais suivi de cours d'acteur. Parce que c'est vrai qu'À nos amours, ça a été un succès tout de suite. Ensuite, j'ai eu beaucoup de propositions, donc j'ai enchaîné les films. Et de toute façon, je pense que des cours d'acteur, moi, je suis persuadée que c'est un métier qui ne s'apprend pas. Je pense que ce qu'on apprend, c'est la technique, la compréhension d'un texte, l'articulation d'un texte, mais le reste, c'est là. Je pense que c'est quelque chose qu'on a ou qu'on n'a pas. Ale ještě, abych odpověděla na vaši otázku, tak žádné filmové vzdělání nemám, žádné kurzy jsem neabsolvovala, protože právě tento první film Našim láskám byl okamžitý velký úspěch a potom jsem hned dostávala další a další nabídky, takže jsem točila film za filmem, ale já se domnívám, že žádné herecké kurzy vás hrát nenaučí. Samozřejmě můžete se naučit techniku, můžete se naučit chápat text, dobře artikulovat text, ale to, jestli umíte hrát nebo neumíte, to máte někde ve svém nitru, buď to ve vás je nebo ne. Dobrý den. Váš režijní debut má mít podle anonce autobiografické prvky. Budou se řešit také nějaké celospolečenské, sociální a podobné tematiky v tom filmu, nebo půjde opravdu jenom o váš osobní příběh? Děkuju. Pardon, teď o jakém to mluvíte? Ta novinka. Ta novinka to natáčí.
Non, c'est pas un film qui parle de société, c'est un film qui parle d'amour, qui parle d'absence, et c'est un film qui parle aussi du secret. Takže ten film v žádném případě nebude řešit nějaké celospolečenské otázky. Je to film o lásce, je to film o nepřítomnosti, je to také film o tajemství. Já bych se ještě ráda vrátila v obecnější rovině k filmu Osabin. Vy jste říkala, že jste natočila vlastně z politických důvodů, aby se něco změnilo. Takže mě by zajímalo, jestli to opravdu pomohlo, jestli se něco změnilo v té péči o lidi postižené autismem. A zda obecně si myslíte, že film může změnit něco ve společnosti, nebo že to není jeho účelem filmu a umění vůbec. Děkuji. Le film a eu beaucoup de succès. Il a secoué. J'ai pu rencontrer Nicolas Sarkozy, qui m'a orientée sur Xavier Bertrand, à l'époque ministre du Travail. Ça n'a pas beaucoup changé dans le sens où, par rapport aux besoins il y a tellement de besoins dans ce domaine-là que, bien sûr, c'est une goutte d'eau dans un vase. Mais en même temps, il y a eu quand même des petites choses qui ont bougé. Je sais que Xavier Bertrand est venu voir le lieu où est Sabine. Parce que moi, ma démarche, c'était mon combat, c'était... C'est pas tant de parler de diagnostic, mais c'est surtout de savoir où vont les gens. Et le problème, c'est que la seule alternative, c'est l'hôpital. Et ma lutte, moi, c'était de dire que l'hôpital est un lieu de soins, mais n'est pas un lieu de vie. Et qu'est-ce qu'on fait de ces gens quand les parents ne peuvent pas s'en occuper, quand les parents ne sont plus là? Où est-ce que ces gens peuvent vivre? Et ce n'est pas parce qu'ils sont différents de nous, qu'ils sont malades, qu'ils n'aient pas droit à... un peu de dignité, à un toit, à tout ça. Donc Xavier Bertrand est venu voir le lieu parce que l'idée, c'était de développer, de créer des petites structures. Et voilà, donc il y a des choses qui se sont faites, mais malheureusement pas assez. Ten film o Sabine měl opravdu velký úspěch a dá se říct, že otřásl s francouzskou společností. Já jsem díky němu měla možnost se setkat s Nicolasem Sarkozym, který mě nasměroval potom na Xaviera Bertrana, což v té době byl ministr práce francouzský. A to samozřejmě neznamená, že tím pádem se něco rázem změnilo. Nemohlo to samozřejmě změnit to, že najednou všechny ty potřeby těch lidí jsou splněny nebo že jim je vyhověno. Je to pouze taková kapka vody v moři, ale dá se říct, že se věci určitým způsobem alespoň pohnuly a nějakým způsobem rozjeli. Ten ministr práce Xavier Bertrand se byl podívat v tom domě, kde Sabine žije. A musím říct, že ten můj boj není o vlastně té diagnóze těch lidí nebo o těch nemocech, ale spíše o tom,
kde ti lidé jsou, kam se mohou uchýlit, protože jediná vlastně současná možnost, kde mohou být, je v nemocnici, ale já tvrdím, že nemocnice to je místo, kde se léčí a my pro tyto postižené lidi potřebujeme místo, kde by mohli žít a co, abychom věděli, kde budou, až například umřou jejich rodiče. To neznamená, když jsou jiní, že by neměli právo na střechu nad hlavou a že by neměli právo na určitý důstojný přístup. Takže, jak jsem řekla, jistě to pomohlo tomu, že například Xavier Bentrát navštívil ten dům, kde Sabine bydlí a podpoří toto, že se bude vědět, že je potřeba rozvíjet tato malá centra pro tyto postižené lidi. Samozřejmě, ale to není dost. Mais ce qui est incroyable, c'est que aujourd'hui, ils essayent de faire passer une loi qui est de supprimer tous les soins parallèles, c'est-à-dire les consultations avec les psychiatres, toutes les médecines, enfin tous les soins parallèles, donc les psychologues, tout plein de choses. Et c'est grotesque. Il y a une vraie contestation là aujourd'hui en France. Parce que l'idée, c'est de donner comme ça des traitements, l'allopathie, la fameuse allopathie qu'on donne à tout le monde. Et voilà, on pense que ça va passer par les médicaments et que le reste ne compte pas, et est futile, inutile. Et c'est grotesque. Il y a une vraie guerre là entre justement les soins et enfin les personnels soignants et ce qui se passe politiquement. Et c'est grave, vraiment. Co je neuvěřitelné v současné době, je vlastně zákon, který se snaží prosadit, a to je zákon o zrušení všech paralelních nebo alternativních léčebných možností. To znamená, že by nebylo možné konzultovat u psychologů a dalších alternativních jaksi lidí, kteří by mohli pomoci, a že by se všechno odehrávalo právě jenom díky té léčbě, to znamená v těch nemocnicích, a ve Francii jsou velké protesty v souvislosti s tím. Dá se říct, že to je úplný válečný stav, úplná válka, protože samozřejmě ti lidé, kterých se to týká, proti tomu velmi protestují, a ta situace je opravdu vážná, protože ten zákon možná projde. Já bych se ještě s dovolením zastavila u jednoho vašeho staršího filmu. Vy jste natočila s Aně Zvardovou film Bez střechy a bez zákona, což byl pro mě osobně, když jsem ho viděla, velký zážitek divácký, tak chci dodatečně poděkovat. A jenom bych vás poprosila, jestli byste mohla říct vy sama, jak si moc toho projektu ceníte a jaké místo má ve vaší filmografii. Děkuju. Varda, quand elle m'a proposé le film, il n'y avait pas vraiment de scénario. Il y avait quelques pages d'écrites. Elle m'a dit, c'est une fille qui pue, qui dit merde à tout le monde et qui dit jamais merci. J'ai dit, ok, je le fais. Když mě Aně Svarda nabídla, abych s ní natáčela tenhle film, tak neměla ještě vůbec hotový scénář, bylo to jen pár stránek, a ona mi řekla, je to taková holka, která smrdí, neustále říká do prdele a nikdy nikomu nepoděkuje. A já jsem řekla, tak jo, já to s tebou natočím. Mais ce film a beaucoup compté pour moi, parce que j'ai eu le César de la meilleure actrice. Et c'est un peu idiot de dire ça, mais c'est vraiment le film qui m'a confirmée dans le métier. Avant, j'étais l'espoir. Et c'était, on va voir ce qu'elle va faire, cette petite. Et Saint-Antoine Éloi, les gens, dans la tête des gens, c'était ok, c'est une actrice. Elle est valable, elle est solide. Et ça a été, oui, très, très, très déterminant.
Ale ten film pro mě opravdu znamenal velice hodně, protože já jsem za něj dostala také Césara za nejlepší herecký výkon pro herečku a musím říct, že mě vlastně potvrdil jakožto herečku jako v této profesi, protože předtím jsem byla pouze herecká naděje. Všichni čekali, co ze mě bude, jestli budu skutečná herečka, ale když jsem natočila Bez střechy a bez zákona, tak si všichni řekli, jo, je to opravdová herečka, je solidní, bude ve filmu platná. Takže to byl pro mě rozhodující okamžik. Prosím ještě, pokud ne, tak já mám ještě poslední otázku. Who are your favorite filmmakers you worked with? And is there one you didn't work and you would like to work with him? Kteří jsou vaši nejoblíbenější režiséři? And also why they are your favorite? And a pokud je nějaký, s kterým jste ještě nepracovala, hrozně ráda byste chtěla, kdo to je? Mon préféré, c'est forcément Piala. C'est mon préféré parce qu'il est là, parce qu'il a, il a complètement transformé ma vie, vraiment. Můj nejoblíbenější režisér skutečně je Maurice Piala, protože ho mám ve svém nitru a protože mi opravdu úplně změnil život. Pour moi, c'est comme un tatouage, Piala. C'est et même quand je continue à dans mon parcours d'actrice, je garde sa méthode. Do trabalho. Je to jako, bych ho měla vytetovaného a musím říct, že když jsem potom pokračovala ve své práci, tak jsem vždycky používala tu jeho metodu práce, kterou mě naučil. Mais d'ailleurs, c'est pas tant pour ses films, sur la qualité de ses films, c'est presque plus sur l'idée de comment il fait un film, sur le côté vital de faire un film. Essentiel de faire un film. Et je crois que c'est ça qui me plaît chez Piala. A možná ani tak nejde o kvalitu jeho filmu, ale o tu myšlenku, jak dělat filmy a proč dělat filmy, o ten velice živelný nebo životní, živý způsob, který byl pro mě zásadní. Non. James Gray. J'aime bien James Gray. C'est pas mal ce qu'il fait. René, Alain René. C'est terrible parce que c'était mon rêve, voilà, de travailler avec René. Et il m'a proposé deux films. Un film, il m'a dit, vous avez, il n'y a que 8 minutes de rôle. Au début, vous arrivez, on vous ligote. Et on vous cache derrière une plante verte. Et vous ligoté, attaché. Et ensuite, vous êtes caché derrière une plante verte pendant tout le film. Et vous revenez à la fin. Et vous n'avez que 8 minutes. Et je dis, OK, je le fais. Alain René, s tím bych, to je můj sen s ním natáčet, on mi už nabídl dvakrát, abych s ním něco natočila. Jednou mi řekl, ta tvoje role tam bude asi 8 minut jenom v tom filmu. Na začátku se přijde, svážou tě a strčí tě za nějaký keř a potom na konci se zase objevíš a celkem to bude 8 minut. A já jsem řekla, dobře, tak já to udělám. Et le film, c'est pas fait. Il a pas réussi à le monter. Et ensuite, il m'a proposé un rôle dans Les Herbes Folles. Et là, pour le coup, c'est moi qui ai dû le refuser parce que j'étais déjà engagée sur Joueuse, le film de Caroline Botaro. A potom ještě nabídl roli a ten film, tady ten, kde jsem měla mít těch 8 minut, tak ten se bohužel nakonec nenatočil, protože se to nepodařilo. A potom ještě nabídl roli v dalším filmu svém Les Herbes Folles, kterou jsem ale zase musela odmítnout já, protože už jsem měla závazky ve filmu Joueuse, ve filmu Šachová královna. Ça sera mon grand regret, René. Takže toho velice lituji, že se to nestalo.
Děkujeme vám. Thank you very much for coming.